Jeho snom pred eurovoľbami bola existencia novej frakcie, ktorá by skutočne poukázala na hodnoty, ktoré presadzuje. Sen sa Filipovi Turekovi splnil. Kladivo na progresívcov je tentokrát ešte silnejšie. Na scénu prichádza tretia najväčšia frakcia Patriots for Europe. Udělali to nejlepší, které jsme mohli. Od začátku jsme součástí nové frakce Patriots for Europe. Je to z důvodu, že tato frakce má všechny ustavující hodnoty, v podstatě shodné s memorandem našich dvou stran, které nás vyslali do Bruselu. Je to absolutně kritický přístup ke všem politikám Green Dealu. Dokonce se nám povedlo zaznamenat u těch zakládajících materiálů strany to, že je tam přímo i zmínka o rušení zákazu výroby aut se spalovacími motory od roku 2035, takže je tam i malá zmínka tohoto. Je to frakce, která je za národní státy, pro zachování suverenity národních států, proti federalizaci, proti té macronovské politice, která byla populární poslední roky, proti von der Leyenovské politice, která byla populární. Samozřejmě máme i ostré postoje proti masové migraci. To jsou všechno důvody, proč jsme se stali členy této nové frakce. Důvody, proč jsme nevstoupili do ECR, jsou jednoduché. ODS začala vysílat své pověstné signály o tom, že bude svým způsobem blokovat naše členství v ECR, a vzhledem k tomu, že nově vznikající frakce je větší, silnější, má nyní 84 členů z 12 zemí, tak jsme neviděli důvod dál se snažit tlačit někam, kde není úplně zájem o to, abychom tam byli. Navíc ta nová frakce opravdu je silnější, racionálnější a vlastně přebírá pozici, kterou měla mít ECR, to znamená přebírá pozici toho, že je to opravdu jediná pravá opozice proti dnešnímu směřování Evropské unie. Rozhodnutí jsme udělali to nejlepší, které jsme mohli od začátku. Děkujem ti za sledování. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.